Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Simíku, dneska u střední školy. Opět se vrháme na nový dodatek, nebojte se, vrátíme se i k těm, které jsme ještě neprozkoumali. Každopádně to na nás i jejich Games teďkon zvalí a já jim zároveň moc děkuju a jejich programu Game Changer, že mi umožňuje si je takhle hned zahrát. Navíc pro vás mám úžasnou zprávu, dostali jsme dodatek do soutěže. Je škoda, že jenom jeden z vás ho může vyhrát, protože vás kouká na Simíky strašně moc a předpokládám, že by ho chtěla spousta z vás. Každopádně v dalším díle střední školy si o něj zasoutěžíme. Moc doufám, že se i u tohle dodatku budete se mnou senzačně bavit. Já se na něj moc těším, protože je to opět úplně něco novýho a myslím si, že to bude fakt skvělý. Takže si užijte video, nezapomeňte na komentáře, nezapomeňte na odběr, ať nepřijdete o žádný nový videa a budu ráda, když mě budete sledovat na sociálních sítích, protože je možný, že vám něco uniklo. Takže, aby vám neunikly žádný takovýhle úžasný novinky, určitě mě sledujte na Instagramu, na Facebooku, máte na ně odkaz v popisku videa. A teď už se jdeme vrhnout na ty naše příběhy ze střední školy. Chuchu, tak a je to tady, vrháme se na to a jako vždycky v rychlosti si představíme, o co vůbec půjde, na co se můžeme těšit, ať si uděláme nějakou představu o tom, co nás všechno čeká. Vítáme vás u DSM 4 střední škola. Užívejte si střední školu, vychutnávejte si všechny strasti a slasti střední školy. Osobně choďte na hodiny. O jež, to bude dobře. Seznamte se s učiteli, vyraste do jídelny a taky si vyzdobte skřínku. O můj bože, my si tady budeme moct zažít prostě americkou střední školu. Myslím si, že to sen spousty z nás, co koukám rádi na americký seriály. Velké teenagerské okamžiky. Protančete celou noc na školním plese a oslavte svou promoci s rodinou a kamarády. Najděte si přátelé na celý život. Účastněte se mimoškolních aktivit a projeďte se na horské dráze, které se říká puberta. Myslím si, že spousta z vás zrovna projíždí kolem, při nejmenším. Nedržte se zajetých kolejí. Střední škola je čas sebeobjevování. Pozbírejte odvahu a pozvěte svou velkou lásku na rande. Nebo choďte za školu. No to snad ne. K čemu nás to tady navádějí? Teenageři prozkoumají, co mají a nemají v oblibě. Žertíky a vykrádání se z domova po setmění mají následky. Tak hlavně nenech... Co? Co jsou ty tři tečky? Asi se nemáme nechat chytit, bych tak nějak tušila. A ještě tady můžeme objevovat vlastní styl, takže si zařídíme svůj pokoj podle svého. Vytvářejte různé úbory a přidejte se mezi sinfluencery. Oh yeah, tak to snad nám to půjde, pokusíme se to být úplně boží. Teenageři si mohou vydělávat prodejem úborů a jejich propagací na trendy. A to přímo ze svých pokojů, které jsou teď interaktivnější než kdy dřív. Yes, to se mi líbí. Tak a teď doufám, že si jako poslední nevymažu tady svoje nahrávání akční a že všechno bude úplně dobrý a že mě uvidíte, uslyšíte a všechno najednou. Jdeme se na to vrhnout, jsem mega natěšená. Byl trochu oříšek, s kým že to vlastně budeme hrát, protože jsem nechtěla opět vytvářet další postavu, postav máme opravdu hodně, ale kde máme jako nějaký teenagery? Napadly mě naše mořský výliv Sulany, ale bohužel Lucy a Lily jaksi jsou už mladý dospělí, takže jsem musela pátrat dál. Kluci a holky, dáme pánové, verdikt je takový, že půjdeme do... Kam mi to sakra půjdem? Do San Mishuna, kde na nás tady už vyskakují nějaký věci o střední škole, tak si to nejdřív přečteme. Nové středoškolské zážitky pro teenagery. Můžete stavět a opravovat střední školu a halu. O, my si to můžeme celý úplně upravit. Přizpůsobte halu na promoci, plesy nebo den kariéry. Sdílejte své výtvory v galerii nebo si stáhněte tvorbu ostatních pro tyto konkrétní pozemky v kopcích Rockdridge, Copperdale. Snad to nečtu zase úplně mimo. Chcete si trochu vyladit střední školu? Ježíš Maria, teď ne, teď si nechci upravovat. Já si tam chci jako vrhnout a už to chci jako zažít. Tak to mě trošku vyrušilo, každopádně, kam my to chceme. Tada! Jediná rodinka, která mě napadla, kde jsou ještě mladší než mladí dospělí, je moje! Je moje rodinka tady cvrčkový a naše dvě krásné děti, v tomhle okamžiku ještě batolátka, jsou teda nádherný rostomiloučky, ale je čas vyrůst a jít dál. A trošku přeskočíme dětství a pošlem je rovnou na střední. Ten čas tak strašně letí. Moje dva miláčci, zlatíčka, já jsem zapomněla, jak ty malý prděly úplně miluju, jako kdyby byly moje vlastní. Každopádně hrajeme teda opravdu za rodinku, kterou jsme hráli, myslím si, že především na streamech. A já tady bydlím teda s Mírou. Ani nevím, jestli jsme dokonce svoji, jestli jsme se jako brali nebo tak. Míro, ty jdeš pozdě do práce? No,
To snad ne. Tady nám naskočilo strašně moc spousta nových věcí. Festival Sportovní den fotbalového týmu, udalo se talentová show, o můj bože, Sportovní den roztleskávaček. Huhuhu. No, čeká nás spousta aktivit. Teď teda tady ty moje nádherný malý drobečky necháme zestárnout. Je to strašně smutný, ale jdeme na to. Míro, já tě asi ale pošlu do té práce, ne? Nechtěl bys přijít do práce, co? Míro? Práce? Haló? Musím vydělávat peníze, jít do práce, tak. Je tady Nikolka, ahoj sladíčko, ona je tak sladká, jak bude asi sladká jako teenager, bude to pěkná protivná příšera, nevím, vůbec netuším. Kde jsem já? No jo, já se flákám v bazénu, oh yeah baby, no jo, to je moje holka. Vidíte, mohla bych se smavit vlasy, jak jsem si to nechala odrůst, tak aby to víc jako odpovídalo realitě. Ale to později, tohle to není o mně. Tohle je o těchto těch prdělátkách a já potřebuju dort, protože mám vypnutý stárnutí. Vždycky se mě ptáte na to, jak se to dělá, je to normálně v nastavení hry, najdete tam úpravu toho, jak si mít se stárnou a prostě to vypnete. A můžete s nimi žít do aleluja. Taky existují možnosti, kdy můžete si mýka omladit, ale tím se tady teď nebudem zabíjet. Tak ho pec, jo, on se tady dort vlastně vaří, co? Já jsem to úplně zapomněla. Stačí, myslím, jeden dort a nevím, jestli můžu takhle rychle nechat zestárnout, jakoby dvakrát za sebou. Uvidíme. Jo, já už to někde vaří. Ty jsi ho rozhodla uvařit dole, jo? No a mala by si... Mačka, já vůbec nevím teď, co jako dělá. Míšo? Hele, má ho, udělali jsme ho, máme hotový dort, kam dáváš? Ježíš, tady je rozvařeno spoustu věcí. Dej tam svíčky, okamžitě prosím tam dej svíčky. Svolat, vložit, zabalit, oběd. Počkej. Hele, Míra, pěkný náročný den, Míro, vítej zpátky. A vděl 1152 simoleonů. Je, my máme 2,5 mega. Míro, proč chodíš do práce? Máme spoustu peněz. Evidentně jsme tady maličko čítovali. Každopádně, mě tam nejdou dát svíčky, pane bože, ne? Dort musí být uprostřed. Aha, tady spí sice Charlie, ale teď bys tam snad mohla, ne? Ještě furt blbě, jo? Dobře, vyhodíme pár těch věcí, máme tady to strašně moc. Jakoby úplně už není Halloween, myslím si, že můžeme to tady trošku poklidit. Myslím, že ty dětské hračky taky nebudeme potřebovat, neboť teenageři. Pak budeme muset předělat pokojíček, ale i to se vztahuje k novému dodatku, takže nás tam čeká spousta nových věcí. Dobrá! Ne, furt jsem ho dala blbě. Prostřed stolu nebo pultu, tak ho zkusíme dát. Ha! Konečně. Tak šup, nemáme tady 10 let na to, výborně. Tak, pauza, honem, jedno dítě, pomoc se svíčkami. Tak, a jdeme na to! Z naší krásný malý princezny teď bude větší princezna. Ježiš, ta je tak sladká, je mi úplně líto žít, teďka, že nám tady zestárne, teď ty batolátka jsou tak kouzelný. Nikol vyrostla. Vyberte aspiraci a vlastnost, nahrazení vlastnosti andílek. Ona byla andílek. Tak co ti dáme? Kdo z vás bude jaký? Jeden z vás by mohl být kreativní a druhý spíš jako praktický. To se mi úplně líbí. Danielek by mohl být ten chytrej. Nebo necháme tebe být tou chytrou. Oh. Dobře, pro střední školu to bude zajímavý. Tak budeš geniální. Já jsem fakt zvědavá, jak to pak bude fungovat. Tady přidáme další svíčky a necháme zestárnout Danielka. Počkej, nejes to, hlavně to nejes. Tak, to bychom měli. A teď potřebuji vědět, jestli můžeme nechat zestárnout hnedka ještě jednou. Jak jsme v háji, jinak nemáme třeba školáky. Tak jo, sestře jsme dali genialitu, to by dává, již ty máš nějaký dlouhý vlasy zlato, to by dáme teda kreativitu, budeš kreativní nebo společenský, uvidím. Kreativita, to bys byl zázračný umělec, anebo společenskost, kámoš první třídy, jo, tak to se mi líbí víc a k tomu ti dáme teda veselý, takhle to bude. Tak, takhle to uděláme a teď bych chtěla, jestli to jde fakt ještě jednou dobrou, slavit, ne, to musí spouknout svíčky. On to možná opravdu půjde. Zkoušeli jste to někdy? Nechat se stárnout cimíky hned dvakrát? Vážně to jde. A je tu puberta. Přichází problémy s láskou, propocený cvičební úbor a hormonální nápory. Držte si klobouky, bude to jízda. To rozhodně bude. Tak co je teda tvoje hlavní tady akce... No, oňuňu. Ty si můžeš vybrat tady vlkodlaka, to je hodně drsný teda. Teenager, no výborně, to dáme bráchovi, ne, tak vám to dáme oběma. Aha, tak výborně, dramatická lama, rychlý život, obdivovaný idol, tak na branku. Yes, máme geniuse, takže máme tak na branku, vybíráme Nikol. Tato siminka chce jen to nejlepší, známky? Jistě, sport, taky peníze, jak by jsme, cesta k úspěchu, už se hezky chystá. Oh yeah, A ještě ti můžeme přidat jednu vlastnost, tak tam přidáme ještě něco takhle podobného, nějakou darebáčnost, jako je třeba knihomolka.
nějaká možná geek, aby si zase jako nebyla úplně nudná, že jo, Zlata, ať si užiješ trochu toho života. Ta perfekcionalistka, to by tě mohlo spíš trápit, takže jo, dávám ti geeka, yes baby. Ty jsi takováhle velká dáma už, takový krásný roztomilý prdělíny. Ale jsi hezká, ta holka se nám povedla, ale ten čas tak rychle letí. Tak jo, ještě jednou jdu přidat narozeninové svíčky a jsem zvědavá, co bude z našeho Daniela. Rychle se podíváme, jak jako vůbec vypadal. No jo, hele, už jako dítě paří na počítači. A říkám si, že v tomhle díle bych je nějak neupravovala, ať se opravdu dostaneme na tu střední školu a třeba v tom dalším díle se trošku budem zabývat jejich vzhledem. A tady nám maminka, jak si snědla dort? Maminko? To jako musíš vážně udělat novej? Tak jo, uděláme si ještě čokoládový dort a už se konečně vrhneme snad do té školy. Tak dobře, to vypadalo to, že ten dort neudělám, takže jsem řekla Mírovi, ať ho udělám. Teď tady bude milion dortů, no to nevadí, pojď sem hlavně dát ty svíčky, prosím tě, Alešu. Tak a Danielku, honem, než to zase sní, pojď slavit, prosím, pojď spouknout svíčky. A je to. Oh yeah, vyrostlo. Tak jo, boží, zlato. Tobě dáváme obdivovaný idol. Rychlý život, dramatická lama, ne. Obdivovaný idol, já chci, abys byl totálně boží, jo? Jsem na to zvědavá, jestli budeš totálně boží. Podle mě, budeš úplně boží, nejbožejší. Těším se na to. Tak, co tady ještě můžeme, nějakého svůdníka nebo něco takového? Ještě ti tady dáme něco, zelený ďábel? Ne, žádný takovýhle. Jako borec by byl dobrý, možná, borec by mohl být fajn. Ale v salonu, kámo, jsme na střední, takže klídek. Borci a borkyně, hýří sebevědomím. Dobrý, jsi borec, je to tak, jdeme na to. Wow, jak vypadáš? Ukaž se nám. No, možná, že to bude chtít nějaký úpravy, ale zatím dobrý. Tak jo, konečně máme s kým hrát. Tady nechám taťku všechno opravit, tady se nám mezi tím všechno úplně rozbilo. A jdem se vrhnout na to, jak se dostat do školy. Ty jsi ale moc hezká teda, ty jsi kočanda. Nikolo se mi moc líbí, ta rostomiloučka. Tak, jak je to s tou školou, Nikčo? Ty tady máš nějaký jakoby úkoly a já teď nevím, jak tě dostat do školy. Tak se půjdem podívat na ten pozemek a třeba nám to napoví. Hele, tady je to celý takový nový, hezký, wow. Zábava, králíček, trendy, nakupování, v domácnosti cestovat, kamera, společenskost, business. Zajímavý. Tak vememe i Nikol a podíváme se k té střední škole. Prosím vás, cože? Smrt je nevyhnutelná. Siminka Meša to dobře ví, Siminka Meša si ale prostě nemyslela, že na ní bude myslet tak brzo. Vždyť toho musíš ty tolik udělat. Jak to všechno stihne, když smrt je hned za rohem? Nebylo by bezpečnější prostě se navždy ukrývat, Míšo? Nechtěla by se uklidnit. Chápu, že to, jak strašně rychle ty děti rostou, člověka přivádí na různý myšlenky, ale takhle depresivní bychom dneska být fakt nemuseli. Tak hele, máme tady Copperdale, když prosím vás, když tak mě opravte. A tady na nás čeká celý nový svět. Tady je Copperdaleská. Tady je naše střední, tady máme halu, tam je fotbalové hřiště evidentně, tady jsou nějaké určitě putiky, tady dobře bydlí nějaký lidičky, Prestovo náměstí, hele, a mohli bychom se úplně jako sem přestěhovat, to by bylo taky dobrý, ale já už bych teď chtěla jít jako na to střední a konečně tam jako něco dělat, jasně. Tady máme bublinkový čaje, obchod s bublinkovými čajema, Breskotovi, copak útočiště k pronájmu, výborně. Kymácivý park, tam by se mohly dít nějaký lumpárny a tady zase obytný. A místečko Lazuli, obytný. Dobře, čekala jsem, že tady bude víc míst jako na nějakou, řekněme, party nebo tak. Ale okej, jdeme se podívat na střední a uvidíme, co je jak. Každopádně pravděpodobně nás to tam podobně jako do práce hodí hnedka ráno. Mi teď tak došlo. Ale my to jdeme okouknout večer prostě. Oh yeah. Jsme tady, půl druhý v noci, to je úplně geniální. A nikdo tady tak nějak pochopitelně není, takže teď mi došlo, že to byl úplně blbej nápad. Dobře, jít do školy v půl druhý ráno nebyl dobrý nápad, myslím si, že úplně v pohodě, i o to jsem panikařím z té smrti, jasně. Takže myslím, že úplně normálně počkáme do rána, kdy nejspíš budeme moc jít do školy jako každý normální člověk. Nechám teda moje pubertáky dělat, co uznají za vhodný, nebo bych je mohla poslat spát. Tohle to je sice pokoj naší komorní, nebo co to je. Tohle ten, prosím vás, drak, nebo jak si vypadá, to je Charlík. Jenom má takovýhle převlek, bebenku tady ještě nemáme. To můžeme udělat později. A tady... tady je rozhodně prostor pro to udělat jaksi dva pokoje pro puberťáky z tady z těch krásných dětských pokojů. Možná, že aspoň teda tu postel bych tam jako mohla dát.
Takhle tady vyhážu všechno možný, tady. No, teď tam prdnu prostě tuhle tu postel a nazdar bazar, hlavně ať má kde spát. Počítač tady můžu rychle takhle naklonovat, ať se vážně víc nezdržujeme. No, tak, co víc teď nutně potřebuje? Já věřím, že snad nic. Tady to je moje krásný YouTube studio, jo, kdybyste nevěděli. Tak, tohle ještě dám pryč, tohle. Teď pošlu ty naše pubertáky teda spát, ať jsou čilí na ráno. Danieli, pojď, já jsem tady připravila postel, sice teda spíš pro ségru, ale to nevadí. Hele, helikoptera. Juzuš, Charlie, koší. Máš se dobře, čičinko, jdi spinkat. No, to je zlatíčko, koukni, jak tam spinká, já mu to pak sundám, ten oblek. Tak to už bych řekla, že je čas na jídlo, loterie. No, nevím, jestli se tomu, jak si budeme věnovat. Ježíš Maria, tady je zase něco rozbitýho. K čemu je ta paní tady? Dělá vůbec něco? Mohla by začít něco dělat? Tak pojď si dát nějakou snídani, nebo podávat to s vajíčkem, tak jo, zkusíme. Nikčo, jestli umíš se takhle postarat i o ostatní členy rodiny. Ježíši, já jsem měla noční můru, to snad je. Siminka Meše měla pochmurnou noční můru, ve které se jí splnilo všechno, po čem v životě toužila. Ještě, že se to nikdy nestane. Ne. Co? OK. Tak jo, Míro to tady krásně opravil, má nějaký součástky, Nikol má být za hodinu ve škole a zároveň se naučila vařit. No, to jsou krásné vyhlídky, tak stihneš to s ní? Jo. Stihne. A Daniel nemá být ve škole. Vzít si porci. Až za dva dny vychodíte každý jinak. Dobře, aspoň to pro nás bude o něco jednodušší. Tak jdem na to. Ňom, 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 ňom. Ha, jdeme do školy, jdeme do školy. Jo, vyrostit společně, je to tak. Tak, jdeme na střední, já se fakt těším, ježišmarja, vždyť víte, že se vždycky těším na všechno nový, takže jo. Jsme tady, je to úplně dobrý, jsme tady, vyrážíme do školy, co to máš na sobě? Hele, ona je docela hodně hustá, ale jako je to zajímavá a v skutku nevšední kombinace, ale nemůžu říct, že jí to nesluší. Tak jdem fakt do školy. Nikol. Já vůbec nevím, a kam jdeš? Hele, tady je všechno, co máme udělat. Máme ranní volný čas, končí za dobře, takže máme hodinu a půl na to, aby jsme se nějak tady zpamatovali. Seznámit se s novou školou u ředitele. Mám jít k řediteli hnedka jako první věc. A kam ty jdeš, když za ním? Ne. Ježiš, tady ještě dole něco tam, to jsem ani neviděla. Tady je strašná spousta věcí. No a počkej, a kde je ta ředitel? To je hnedka když do počítačový učebny tady. Ježiš, to je hezký. A kde je ta ředitel? Kde by jako mohl být? Někde úplně asi nahoře, v nějaký super kanceláři? A nebo tady? A ředitelka. May Prescottová. Jdeme za paní May, tak pojď za ní. Uctivé představení. Hrajeme za šprtku, takže budeme nejvíc nejslušňáčtější ze všech nejslušňáčtějších. Tak pojď, jde si. Pojď a podíváme se. O, jo, podíváme se z tvého pohledu, jaké to je. Teď si sem takhle přišla pěkně. Jo, dobře, radši tě budu ovládat. Vychování výborně. Zeptat se, jak se má zanechat studia, na čím vypravit, nakázat si mince May, aby uklízela. Co prosím? Akce střední škola, zanechat studia, seznámit se s novou školou. Pojď se seznámit s novou školou, nikam nechoď. Ne, ještě ne, pojď se nejdřív, prosím, seznámit se s novou školou, ještě. Seznámit. Ne, zanechat studia, ne. Dobře, počkej, dám si pauzu, panikařím, hrozně panikařím. Dnes po škole se budeme společně, ježiš, to bylo hrozně rychlý, odpromovat s předstihem, to bychom mohli. A já se nestihla seznámit s novou školou, ale já jsem to nestihla. Pojď se jí zeptat, jak se má a třeba nám to ještě umožní. Jo, se chci seznámit s novou školou, ale za 4 minuty, tak ne, kde je ta výtvarna, ne, odjít ze školy, ne, dobře, tak jo, zpátky, to je ta hodina, to je ta výtvarka, dobře, pojď, to je student nějaký. Jak se dostanu do té třídy, můžu jít sem, ohnem, jít sem, ranní hodina končí, učit se výtvarnou výchovu, já nevím, do které třídy máme jít, tohle je výtvarná výchova, ne, já nevím, jdi na hodinu, prosím, jdi na hodinu, zlato, přesně se s ním povídat a jdi na hodinu. OK, tak jo. Ježiš, já přijdu pozdě, protože nevím, na jakou hodinu mám jít. A nechci slyšet žádné výmluvy, slečno, nejste na hodině, takže budete po škole, já budu po škole, pane bože, jak se vám dá věřit, když se chováte tak podezřele, to se nepovedlo, jsem na špatný hodině, nebo ne? Já jsem na špatný hodině, že jo? Ne, jsem na výtvarce, je to úplně dobrý, uctivé představení, zkusíme. Uctivé představení. Bude z nás mít úplně radost, když uprostřed hodiny za ním půjdeme se přesouvat. Ne, dobrý, sedla si. Tak jo, jsem na hodině.
v rozpacích, protože jsme přišli pozdě. Přestížení. Jej. Já jsem nechtěla vyplížit. Já jsem chtěla splnit první úkol nejdřív prostě jenom. Dobře, to nevadí. A může něco. Kam jdeš? Co se děje? Povzbudit se? Nechoď se povzbuzovat! Pane bože, jak můžeš teď uprostřed hodiny odejít? Už to se vidí ředitelka, to bude průšvih. Nekčo? Nebo ne? Zvonilo. Tak, ty se máš chovat přátelsky ke členovi učitelského sboru. Všechno nejlepší narozeninám. Děkujeme. Teď máš čas na oběd. Yes! Tak pojď obědvat. Potřebuješ na záchod? No tak si odskoč na záchod. To je možná dobrý začátek. Tak je. A teď pojď na oběd. Objednat si jídlo. Duhové sušenky, vegetariánský miniburger. Jo, to si můžeš dát. Zkus. Nevím, jestli ti to chutná, ale snad jo. Ukáž, jak to teda z tvýho pohledu. Ahoj, já si dám vegetariánský miniburger. O, tři, no jasně, jasně, že jsem chtěla tři, protože jsou to miniburgery, takže je jasný, že nebudu mít jenom jeden. Ona si hned celá klidem, to je hustá. Dobrou choť. Tak, máme přes dvě hoďky na ten oběd, což je úplně super. Teď se tady úplně bavíme s lidma. Tady teda jsme, bychom se nějak měli ještě furt možná bavit. Nebo učitelský sbor, to teda... Kdo tady je učitel? Teenager, studentka, studentka. Student, studentka, je tam nějaký hlášení. Dobře. Studentka, zaměstnankyně jídelny. Studentka, dobře, přátelsky, takže můžem to zkusit jít omluvit se. A až se omluvíme, tak se můžem zkusit chovat přátelsky a mluvit o chladném počasí. Jsi šprtka, takže to musíš se snažit teď napravit. Bez ohledu na to, že paní ředitelka hraje nějakou skupu destruktivní hru. Dobře. Yes. Nikčo, ty jsi prostě frajerka. Tak jo, teď se máš učit na zkoušky a já bych chtěla vědět, která skřínka je třeba tvoje. Zabrat skřínku pro sebe, tak to já chci tuhle s tou kočičkou. Jde se podívat na skřínku, teď budeme mít skřínku. Yes! Ty jsi se zastyděla a zkusila legračně představit teda. Jako ne, že by to byl možná úplně náš typ, ale evidentně se ti líbil, takže... Vy flirtujete hned takhle? Co se to tady děje? Obu torfu, but no. Korsafe? Ty jsi zjistila, že zlej? Oh, tak to sorry, kámo. Myslím, že jsme tady rychle skončili. No, tak s takovýmhle trapákem se bavit nebudeme. Vyzdobit si skřínku, já potřebuji si vyzdobit skřínku. Zbavit se dekorací. Přidat dekorice ve stylu kawaii, anime, temného akademického světa. Přidat konvenční dnes po škole. Jo, všichni se učit na zkoušku. Zvládneš to tam ještě přidat? Máš ještě 25, ty už někam jdeš. Dobře, nechám tě tentokrát jít, protože nechci mít další průšvih. Jo. Tak jo, no a rozhodně bych jako změnila třeba barvy tý učebny, fakt jako to vyzdobení tý školy, rozhodně není špatný nápad, ale určitě bude prostor se tomu věnovat i později. A my už přestáváme být v rozpacích a už to bude všechno úplně dobrý. Takže co můžem? Zesměšnit dospěláka, který není v poho. No to ne. Tak, my už jsme na té hodině, což je super. A co můžeme? Můžeme se nějak zapojit aktivně do té hodiny? Já bych chtěla. My jsme si osvojili dovednost programování. Počkej, učit se na zkoušku při jiné hodině, to asi není úplně ideální, ne? Tak koukám, jestli školní ples. Vytvořit ceduli s pozvánkou na školní ples. Zkusím to udělat při hodině, snad to nebude problém. Jo, dobrý, ono mě to nenechá, jasně. Tak pohodě, pohodě. Aha. A po hodině, až můžeme dělat tu skřínku. Už to vidím. Je to tady skoro jako na základce. Jeden z hrubých spolužáků během hodin napsal na lísteček kopni mě a přilepil ho na záda jednoho z žáků. Někdo by se těm tyranům měl konečně postavit. Ale mělo by to být už dnes? No jasně! Zrovna Nikoli je ta pravá, kdo tyhle věci řeší. Takže jo, udělat ohledně cedulky scénu a nahlásit ji učiteli. Nenápadně povědět o cedulce spolužákovi. Zase nemusíme být magoři, takže to uděláme nenápadně. S tebou je taková zábava. Opravdu mě baví trávit s tebou čas a doufám, že to vidíš stejně. Nám řekla Molly. Máme kámošku? Siminka Nicole podá svému spolužákovi lísteček, který oznamuje, že má na zádech cedulku. Spolužák je sice naštvaný, ale také vděčný, že mu to někdo řekl. OK, kámo. Tak fajn. To se nám povedlo. To se nám povedlo. Huhuhu. Hele, odpolední hodina skončila a teď máme zůstat po škole. Nevím, kde se zůstává po škole, nicméně já jsem jí tady poslala teda na to, aby si upravila skříňku. Kdo ty jsi? Školník! Oh je, důchodce a jmenuje se Tailum. Talolum nebo Tailum? Tailum asi, to zní víc jako jméno. A my si tohle jsem chtěla udělat se skříňkou. Já jsem právě naopak chtěla něco temného akademického světa.
Ne, to zní taky divně. Zbavit se dekorací. Vyzdobit skříňku, přidat hráčské, konvenční, gotické ve stylu kávají. Co je ten grunge? To je taky divný. To může udělat brácha, takovýhle divný věci. Zkus kávají. Tak jo, to je roztomiloučký. Vidím kočičku, jsem spokojená. Dobře, můžeš s tou skřínkou ještě udělat něco? Můžeš si vzít jabko? Ty se jdeš už učit? Ty máš být asi tady po škole, bych řekla. Jít na přípravu na zkoušku. A můžeš si vzít přes čas, odejít ze školy zrušit. Dobře, tak budem hodný a budem dělat, co máme. Pojď sem, pojď se tady učit. Pojď jít na přípravu na zkoušku. Udělat domácí úkol. Já teď nevím, kde jsme měli být po škole, zatím se tam moc neorientuju. Počkej, co tam píše, jo? Důchodkyně Rita, učitelka a tohle to je student druhé třídy, mladý dospělý. Možná, že stačí, že jsem ve škole a že to znamená, že jsem po škole, nevím, uvidím. Nebo jestli se mám jít nahlásit někomu? Mám si někomu nahlásit? Aby se to pak počítalo, hele, tam někdo protestuje. No, tak uvidíme. Nechám jí tady zatím se takhle učit veselé. A být po škole, jasně, dobře, klikám na cedule, já jsem po škole, je to v pohodě. Tak jo, Nikčo, jsi boží a jsi po škole. Asi to nemusíme otrpět s tebou, tak to trochu zrychlíme, jo? Na konci školního dne učitelé vybrali domácí úkoly a rozpustili studenty. Někteří simíci ještě zůstávají, ale všichni už mohou jít domů. Po opravení úkolů je jasné, jak si dnes studenti v hodinách a v úkolech vedli. Vypadá to následovně. Siminka Nikol dnes v hodinách nedávala moc pozor, ale by se snažit, aby se do příštího týdne zlepšila ve školních dovednostech. Já souhlasím, první den byl trochu komplikovaný. Dále tady ale na nás čekají věci jako blíží se školní ples. Tato společenská akce se odehraje v sobotu večer v hale Kaprdalské střední školy. Na stejném místě bude podávaná také večeře. Studenti už jsou natěšeni na tu velkou událost. Připravit se můžete následovně, vytvořit ceduly s pozvánkou na školní ples, pozvat někoho na školní ples, pozvat nějaký kamarády a připravit si formální odění. Uvidíme se tam! No tak to se každopádně uvidíme. Jo, jsem spokojená, ale fakt mě to jako láká k tomu, abychom si to hodně přizpůsobili podle sebe. Kromě toho, že nám teda chybějí pokoje, ale já bych celou rodinku ideálně přestěhovala klidně i do tohohle nového městečka, jen ať poznáme nové sousedy a prostě už nejsme jenom dva dospělí, který čekají rodinku, ale jsme dva dospělí se dvěma pořádnýma puberťákama, ty mají nějaký potřeby, takže nemůžeme být jen tak jako zavřený v tom malém kamrlíku. Ale myslím si, že to bude sranda, myslím si, že jsme pěkně navolili ten charakter, že Nikol vlastně bude za tu hodnou a poctivou a Daniel bude za toho frajera, který se snaží si tu střední školu hlavně užít. A moc se těším na to, jak si to přizpůsobíme a jak to budeme postupně poznávat. Nezapomeňte na to, že v příštím díle se kromě nového poznávání taky můžete těšit na soutěž, právě o tenhle ten dodatek. A samozřejmě budu moc ráda i tentokrát za vaše komentáře, za veškerý ohlasy, když se ke mně přidáte na sociální sítě, abyste věděli, co je v mém životě novýho. Taky prosím nezapomeňte na like a sdílení, protože tím mě podporujete, podporujete tak celý můj YouTube kanál. Já vám moc děkuju za pozornost a maximálně se těším na viděnou u dalšího videa. Mějte se nádherně! Ahoj!